Takže já zdravím všechny mé diváky u mého dalšího videa a po dlouhé době je tady video a já vás tady zdravím z Game Teamu a chtěl bych tady zahrát minihru One Shot. Je to o tom, že mečem zabijete přibližně na 3 až 4 rány, ale lukem zabijete na 1 ránu, jo. Prostě 1 ránu, což se mi teďka zrovna nepovedlo a nevím proč. Tak jo. Tak a když někoho zabijete, tak se vám přidá jeden ten, že jo. My jsme zabili navzájem. Jeden sheep. Aby to bylo takový, že férový. OK, no, nechtěl bych jako až tak tolik stříhat, jako to bývá v mých videích, protože prostě je to, no víte co, stříhání je stříhání, no. To jsem hodně mysnul, to jsem hodně dobře mysnul. Tak, a to jsem dobře zabil. OK, no. Oh, shit, těsně. Mohl jsem mám mít. Já vím, že moc se nestřílím lukem a to je celkem velká chyba. Protože prostě... Já mám rád spíš... Když jsem ho trefil, já mám rád spíš co to? Kurva. Já mám rád spíš mečem. Jo, no. Tam je jeden. Jinak, kdybyste se divili, že neumím lukem, jo, tak neumím lukem. Prostě... Počkej, tady můžu... Tady je dvojskok. Počkat, meč, tak. Tak. Yes, jeden meč. Oh, shit, vedle. No. Nevím, no. Uvidíme, co ještě tady zvládnem. Tam se napočítají killy. Neříkám, že jsme úplně jakože, co to? Že jsme úplně jako dobří. Aha, to byl květináč. Já myslím, že to je hráč. No. Zase vedle, ty, no. No, to tam to dobře dal. No tak musíme trochu zase postoupit. Ty vole, to je hajzl tohle. Co to? Co to? On má víc šípů, co? To je divný. Tady se spawnuje, no. Mohl jsem tady čekat, až by se někdo spawnul. Takže bych ho... cíknul. No. Nejsme na tom vůbec dobře. Nebo vůbec dobře. Jakože... Čekal jsem, že budu fakt o dost horší, jo. To jsem čekal. Yes, nice. Tím lukem mi to vážně nejde, ale občas se jako tak jako náhodou strefím zrovna. Ale to je vážně jenom náhoda. To jako vám říkám, že já a luk nejsme skoro žádní kamarádi, že já spíš tím mečem žet luky CZ mrzk. Co? Jo, a jenom takhle, pojď se odpojou. No, jenom takhle, kdo bude mít první 20 kg, tak vyhrává. Tak vlastně skončí hra a on vyhraje, což bude za 3, 2, 1. Teď. Ne? Skoro. Shit, no, říkám. Tak jo. Tohle bylo jen tak k info, moc jsem se ani nerozehrál. A... Já mám to prostě rozehraný, teď to hraju snad úplně poprvé. Ty vole, zastavený mikrofon. Teď to hraju snad úplně poprvé, jo. Takže mi neříkejte, že to neumím, protože já to vím. OK, tak už je to další mapa, už jsme začali. Takže uvidíme, kdo nám tady nabídne přímou střelu. Tady má brnko, tohle má brnko. Tak buď to je za play. Shit, tohle bylo vedle. Tak buď to je za... Co to? Co? Hej, počkat. Nelítá. On to si dělá ze mě. Co to? Ale... Jak to? Hej, jak jsem ho nemohl trefit? Ty krás, tady mají už celkem jako OP věci. Tady mají OP věci. To je mikrofon, je už do prdele. No. Zaplay. Kope 1 je zaplay. Kope 2 je také zaplay. Kope 1, kope 2. Jste mrtví, kamarádi.
Nebo spíš vás dám natočit. No, kdybyste někdo to, tak použijte tohle video klidně k tomu, jakože hej, kope 1, kope 2. To jsou sráči tohle. Ničíte mi hru, víte o tom. Ty jo. S vámi už nejdu, pokud vás uvidím, tak prostě ne, tak. Pojď na férovku tím mečem. Kope 1. Počkat, dá se vůbec zabít kope 1. Oh shit, Já se nebudu odpojovat, já se to chci ještě trochu, já se to chci ještě zahrát, mě jenom zajímá jako s těma cheatrama půjde. OK. OK, mám tady po dlouhé době další arénu, vy jste to neviděli, ale já jsem tady teď čekal asi fakt 4 hoďky, možná víc. A to jsme se dobře dali. A takže jenom ještě k info ohledně FPSek a tak, tady ty videa, které nejsou ze série, připomenu, série jsou Bed Wars a Lucky Wars zatím, a takže ty, co vlastně nebudou ze série a budou pod pod 20 minut, tak budou 60 fps, protože už jsem vyřešil problém a jedeme to tak přibližně. Ještě mám zapojit jeden Minecraft, takže od toho neočekávajte úplně těch 60. A tak. A videa, co budou vlastně v sériích, tak pokud nebudou pod 12 minut, tak budou v těch 30, jo. Protože vážně to je strašný, za prvý fraps, za druhý renderování a všechno, to jsem trochu failnul. Tak pojď. Ty dvě hry jsou úplně super, tyjo, na to se nezvyknu. Prostě, tady ten mikro se mi zdá, že je trochu zaplej, jo. Hej, on už vyhrál. GG. 7 kg. Ale asi byl dobrý, no, nebo je zaplej, nevím. OK, uvidíme se v další aréně. OK, máme tu konečně další arénu. Jo, a bohužel vám chci říct, že tady je ten kope 2. Oh, nice. Ten kope 2, ale prostě jiná arena s hodně lidma prostě nebyla, protože teď se tady moc nehraje, jakož je večer. A tak, nebo už možná skoro noc. A tak se tady moc nehrá. Jau. Just Pikachu je možná za play, ale to, no, počkej. Hej, jo, už jsem se lek. Nebudu tohle video nějak prodlužovat, proto tohle bych bral jako poslední arénu, protože, ty vole, protože tohle je fakt není zase taková zábava. Ach jo. Ale aspoň v těch 60 nebo přibližně 60 příště asi si ten druhý Minecraft vypnu, aby mi to jelo na těch úplně 60, tak ať aspoň prostě máte dobrý oči a oh shit. A vidíte to všech 60, tak takhle. A napište mi do komentářů, fakt, ať jste kdokoliv, ať jste můj brácha, ať jste úplně každý, ať jste mé máma, ať jste můj táta, ať jste kopu 2, napište mi, jakou minihru chcete příště, protože já vážně nevím, jakou minihru mám točit. Prostě nevím, a Bed Wars a Lucky Wars to jsou série, ty jakože chci vydávat pravidelnic, prostě bych chtěl trochu víc vydávat, ale prostě ty jsou furt, jo. Jsou furt a už je o ně i menší zájem. Nebo jako co já mám povídat s pár odběracema. Kdo to byl? A sakra, tohle byl fail. A tohle byl hacker.
Ok, já se omlouvám, ale jo, ale já budu mít asi jenom těch pár kilů, protože no, 5 já jsem poslední. Ale dáme ještě jednu na rychlovku. Jo, ok, na rychlovku, ale fakt jakože na rychlovku. Ok, je to teda další arena. A minule jsem to fakt zanedbal, to jsem vám spíš říkal jenom info, než abych jakože prostě hrál, že to, že tak. A teďka už budu, co? Teďka už budu asi méně mluvit. A jakože budu víc hrát, jo, protože já se to stydím za ty výkony, nebo pokud se tomu dá říkat výkony, co tady provádím, jo. Takže ne, takhle to být prostě nesmí. Oh shit, tohle bylo těsně, to už jsem musel ho zabít. Ok, tak tohle bylo celkem dobrý. Jakože nechci se vychlubovat, ale to jsem jako dlouho nezažil tohle, že bych ho takhle jakože úplně rozdrtil. Ten vojsko, já furt nemůžu ani zvyknout, že tady je prostě. Jde. Má někdo železný meč, hajzlík. Jo, to je on. Oh shit, krásně zdechl. On má víc šípů. Ach jo, já to je tím, že to hraju poprvé, no. Že prostě tady nemám kity a tak. Hej, jak to? 2v1, to mám prostě rád. To mám rád tohle. Hej, ale on mě ve vzduchu, hej, on mě trefoval ve vzduchu, viděli jste to? Viděli jste to? On mě, oh, shit! On mě trefoval ve vzduchu. Jak jsem prostě nad ním, no, to mě trefoval ve vzduchu. Oh, tady jsou fakt skilleři, ty to nehraju asi poprvé, co? Ten Dan má prostě víc šípů, to mě štve na něm. Nice. Ne, to není nice, tohle je nice. Aha, tak vedle. Zase už vedle, jo, ten Jan, já jsem myslel, že je lepší, jako. Proč jsem to jo. Osobil jsem s železným mečem, ale jako samozřejmě, no, tak ten na jednu ránu, že jo? Oh! Škoda. Víš, 9, nejsme poslední. OK. Dobře. Takže to už by asi pro dnešek stačilo. A takže já doufám, že se vám to líbilo. No takhle, fakt mi pište, prosím, pište mi nějaký komentáře, co mám zlepšit, co mám zhoršit. Ne, co mám zlepšit prostě, co mám točit za minihry, to mi řekněte, co vás baví. Já vím, že vás je strašně málo, ale nikdo nepíše komentáře, jo, a to mě neposouvá dál, já chci vědět, co mám zlepšit. Protože mikrofon jako nezlepším hned, ale prostě jestli mám víc mluvit, méně stříhat, napište to do komentáře. Jinak prostě já se neporoučím. Tak jo. Takže snad FPS, všechno jsem vám asi doufám řekl. To bylo one shot, takovýhle miniher nezvyklých, co jakoby moc nehraju, tak bych chtěl dávat víc, jo, protože to je prostě větší zábava. To moc ani jako lidí netočí tohle třeba. A tak, takže tak a já doufám, že se uvidíme u dalšího brzkého videa. Čau.